Franky, tak, a je ono, že se zastavíme, jak to rve. Dobře, dobře, to je ono, výborně, a boj, dobře, ano, to je ono, stůjte, paša, já to udám jeden podskok, jo? Jo, jo. Dobře, to je ono. Parádička. Paráda, tam je na ten radiátor třeba. Tak je dobře. To je ono. To je klub. Dobře. To je ono. Dáme to. Děkuji. Paša.